vás, Synthium Rally Hustopeče, ale přivítejme tady Lukáše Fráňu a Pavla Odvárku. Posádku, která pilotuje Citroen DS3 R3T. Druhý ve své třídě byl na Šumavě a třetí v Českém Krumlově. A Lukáš si ten přechod do tohoto silnějšího vozu velmi pochvaluje a má, no, myslí si, že právě tady v Hustopeči tratě mu budou vyhovovat. Stačil se mi vyměnit. Thank you.
Lukáš Vrána a Pavel Odvárka. Lukáš Vrána potvrdil, že mu změna techniky přišla vhod. Vyhrál svoji třídu, vlastně letos dokončil zatím všechny odjeté závody velkého seriálu, což je veliká změna oproti tomu, když závodil s Renaultem Clio nebo se Škodou Felicia. Tam se mu neustále něco kazilo. Takže jsme moc rádi, že se podařilo Lukáši Vránovi najít ten správný soutěžní automobil, se kterým dosahuje trvalých úspěchů. Ve třetí RZ musela odstoupit pro technickou.